V mém posledním videu jsem se krátce zmínil o období znovu osídlení po poslední resetové události a spekuloval jsem o možném klonování lidí, včetně témat jako inkubátorové děti, pěstování dětí, prodej dětí, sirotčí vlaky a masová distribuce dětí po celém světě v tomto časovém období. Teoretizuji, že právě odtud možná pocházejí všechny ty bezduché, bezmyšlenkové nehráčské postavy, které nás obklopují. A myslím to doslova. Většina z vás už asi slyšela pojem NPC a pokud byste měli vysvětlit příklad NPC, pravděpodobně byste řekli něco ve smyslu, že je to člověk, kterého jste se snažili probudit, ale prostě vás neposlouchal. Nejčastěji vám jen věnovali prázdný pohled a změnili téma, nebo obvyklé bezmyšlenkové posměšky a smích na váš účet, kdy vás označují za konspiračního teoretika a odmítají uznat jakýkoliv důkaz. To známe všichni, že ano? Ale důvod tohoto typu chování sahá mnohem hlouběji, než jen k tomu, že jsou více zindoktrinovaní do systému než vy. Jde to mnohem dál než jen o to, že jsou vymytí nebo prostě hloupí. Prošli jste stejnou úrovní indoktrinace, vymývání mozku a otupování, ale vy jste vzhůru, zatímco oni zůstávají hluboce spící. Nemůžete je probudit. A nehráčská postava, to jsou lidé v pozadí, kteří nemohou jít proti svému naprogramování. Důvod, proč říkám, že tyto nehráčské postavy existují doslova, je ten, že mohu nepopiratelně dokázat, že existují a že jste obklopeni bezduchými prázdnými schránkami, které fungují podle programu. V této realitě existují dva různé druhy lidí a vyskytují se v obou pohlavích, všech barvách a vyznáních, což lze snadno dokázat mnoha různými způsoby, včetně vědeckých. A jakmile vám to všechno poskládám dohromady, bude vám dokonale jasné, proč byli stvořeni a proč je svět právě teď takový, jaký je. Garantuju vám, že všichni máte mezi přáteli a rodinou nehráčské postavy. Možná dokonce zjistíte, že jste jednou z nich. Jak totiž tuším, asi 90% i těch, kdo na YouTube tvoří obsah o pravdě, jsou nehráčské postavy, které si hrají na konspirační teoretiky. A až vám ukážu, jak je snadno rozpoznat a začnete se jich ptát, bez okolků to přiznají. Ale nebojte se, není to tak, jak to bylo ve filmu Oni žijí. Mám jednoho, který vidí. Nejjednodušší způsob, jak rozlišit člověka z duší od člověka bez duše, je zeptat se ho, jestli má vnitřní monolog, vnitřní dialog, vnitřní řeč. Nehráčské postavy nemají vnitřní monolog. Podvědomí, jednoduše řečeno vnitřní monolog, je hlas, který má člověk z duší ve své hlavě, aby mohl slyšet své vlastní myšlenky a vést sám se sebou rozhovor ve své hlavě. Ten hlas neslyšíme ušima. Slyšíme ho podprahově, vnitřně, když jsou slova tvořena v myšlenkách a vyjadřována dovnitř. Nehráčské postavy nemají schopnost myslet tak jako my. A za chvíli vám ukážu některé rozhovory s nehráčskými postavami. Ale tohle je něco, co můžete udělat tím, že uděláte rozhovor s nehráčskými postavami ve svém vlastním okruhu přátel a rodiny. Ale jak to vidím já, náš vnitřní monolog je naše podvědomí. Je to naše vyšší já, naše životní síla, naše duše. Je to naše spojení se zdrojem, nebem nebo Bohem, pokud to tak chcete nazývat. Adrian Rich to řekl. Bůh je jméno, které dáváme přikrývce, kterou přehazujeme přes tajemství, abychom mu dali tvar. Náš vnitřní monolog, naše podvědomí, naše duše je zásadní a ví všechno. Máme schopnost zeptat se svého vyššího já na cokoliv smysluplného a můžete okamžitě a přímo od zdroje dostat odpovědi a informace. Ale bez tohoto podvědomí jsme prázdná, bezduchá nádoba fungující na biologických programech, ke kterým se za chvíli dostanu. Zvíře není vědomé, nemá vnitřní monolog. Funguje jen na základě instinktů a svého biologického programu. Na internetu je tolik úžasných rozhovorů, ale nikdo tyto kousky nespojil dohromady až doteď.
pustím pár ukázek z dobrých rozhovorů, kde do popisku dole přidám svých oblíbených 10 až 20 rozhovorů. Takže například, když se podívám na sebe do zrcadla, mluvím v své hlavě, aniž bych otevřel pusu, to fyzicky nemůžeš udělat. A co by se stalo, kdybys to zkusil? Já jsem se o to pokoušel od chvíle, kdy jsem zjistil, že existuje vnitřní monolog. A nakonec začnu mluvit nahlas sám se sebou. Takže většina mých rozhovorů je nahlas. mám pocit, že tahle informace je pro lidi, kteří dokážou přemýšlet ve své hlavě mnohem vzrušující novinka. Mluvil jsem s několika lidmi, kteří tohle nedokážou a zdají se být méně nadšení než ti, kteří ten vnitřní monolog mají. Přesně tak. Dává to smysl. Jo. Jsem dost zmatený, proč jsou z toho lidé tak zaskočení. Vůbec asi úplně nejčastější otázka, kterou jsem od vás vlastně dostával, byla: jakým způsobem ty vůbec tak nějak čteš? Třeba když čtu, tak můžu. Slyším ta slova ve své hlavě. Nevím, jak bys vůbec mohl číst, aniž bys ta slova neslyšel. Když čtu, vidím strukturu věty, jakože ve své hlavě. Každá věta má určitý tvar, takže můžeš vidět tvar té věty. A pak také klíčová slova vystupují do popředí a já si je můžu uložit do své myšlenkové mapy. Takže na konci čtení si můžu vytvořit myšlenkovou mapu hlavních témat, o kterých jsem četl. A mám tendenci při čtení pohybovat rty. Takže v podstatě to říkám nahlas, ale není to prostě slyšitelný. Takže si při čtení knihy představuješ prostředí? Ne. Není to jako obrazy. Jsou to prostě jen slova. Takže máš rád čtení, třeba beletrie. Jakože, kde se musíš vžít do nějaký situace. Já jsem si čtení nikdy moc neužíval. A myslím, že možná proto, jakože vidím ten příběh děj. Jsi rychlý čtenář? Ano, jsem velmi rychlý čtenář. Můžeme mít test se 100 otázkami. Ona je hotová, když já jsem u otázky číslo 12. Vůbec si nevymýšlím. Je to nadlidské. Není to fér. Jak víš, na co myslíš, když tam nejsou žádná slova? Protože to vidím. Myslím, že právě proto se tohle celé stalo virálním. Protože lidé jako já nechápou, jak můžeš projít dnem, aniž bys sám se sebou mluvil. Nevím. Prostě mám pocit, že ty informace tam jsou a můžu si je vytáhnout, když je chci. Jakože všechno je to prostě jako složky. V mojí hlavě jsou kategorie informací a můžu si je vytáhnout dopředu, když je potřebuju. Ale mám pocit, že tohle bych taky dokázal. Jako když se učím, můžu si věci vytáhnout. Ale prostě když sedím a mám nějakou myšlenku, nebo někdo třeba prochází kolem a já mám o tom člověku nějakou myšlenku, tak si o tom sám se sebou povídám. Tobě se tohle nestává? Ne. Když mám nějakou myšlenku, většinou ji řeknu nahlas. Tohle nedokážu. Často sníš s otevřenýma očima. Ne. Nikdy? Téměř nikdy. Vlastně si ani nevzpomínám, že bych někdy snil s otevřenýma očima. Nemyslím si. Zdají se ti v noci sny? Ano. A jsou to normální sny? Slyšíš v těch snech dialogy? Myslím, že ne vlastně. Máš rád být sám? Tohle je dobrá otázka. Jo, mám. Takže když vůbec nic před sebou nemáš, naprosto žádný vnější podnět, co se ti v tu chvíli vlastně honí hlavou? Já musím pořád něco dělat. Když jsem sama, uklízím, vařím nebo třeba koukám na Netflix. Studuju. Ale skoro nikdy jen tak. Já tam prostě nesedím sama. Máš na to nějakou vlastní teorii? Nebo ti je to vlastně jedno? Mně je to vlastně jedno. Tohle je fakt. Já to ani nedokážu, protože to prostě nechápu. Ale ona je k tomu tak lhostejná. Je mi z toho nepříjemně. Ty prostě... Chápeš to? Nevím. Je to prostě můj každodenní život, tak to prostě dělám. Jo, dělám. Třeba když ležím večer v posteli, mám problém usnout, protože vidím v hlavě seznamy věcí, co musím udělat a abych je dostala z hlavy, musím si je jít napsat. To je vlastně jedna z těch otázek. Usínáte obvykle snadno, velmi rychle, nebo je těžší usnout? Je těžší usnout, protože mám pocit, že jsem skoro vizuálně stimulovaná. Když mám zavřený oči, nedokážu to vypnout. Jo, mám pocit, že u mě ten hlas pořád mluví a kvůli tomu je taky těžký usnout. A proto mám pocit, že hodně lidí v mé situaci si taky přeje, aby to mohli vypnout a jsou tak trochu žárliví na tvou situaci,
ale na druhou stranu vůbec nevíme, co se děje ve tvé hlavě, takže to může být ještě horší. Takže mám pocit, že rozhovory, které pravděpodobně vedeš ve své hlavě, jsou to, co já vidím ve své hlavě. jo, míváš úzkosti. Jo, mám tendenci mít opravdu fyzické příznaky úzkosti, takže je to spíš, myslím to spíš jako psychicky. Jakože si vlastně ani neuvědomím, že jsem úzkostná, dokud si nevšimnu, že se mi třeba třesou ruce, nebo mi je hodně špatně od žaludku, nebo... Spíš takové ty fyzické příznaky úzkosti. A spousta lidí mi vlastně psala a říkali, že většina těch, kdo nemají ten vnitřní monolog, nejsou bilingvní a mluví více jazyky. Mluvíš více jazyky, nebo ti jen šly dobře jazyky na střední, ať už si měla jakýkoliv? Jo, jazyky mi na střední šly fakt dobře. Učila jsem se 2 jazyky a trochu umím ještě 2 další. Takže prostě miluju jazyky. Vlastně jsem v jednu chvíli chtěla studovat lingvistiku. Zajímavé. Já miluju stavbu vět. Když jsi na rande, jak poznáš, jestli se ti ten člověk líbí nebo ne? Ty Pořád něco cítíš? Ty cítíš? pořád cítí. Nesoudíš je, nedíváš se na ně a neříkáš si, proč si vzali zrovna tohle tričko? Nebo proč pořád mluví? A Proč prostě nemlčí? myslím, že věci, které máš v hlavě, jsou asi spíš jako takové ty pomyslné kolonky v mé hlavě. Takže některé věci jsou prostě jako, jo, to sedí. Nebo naopak ne. Tohle prostě nedám. Toto je Alex Mason, inženýr počítačových systémů v Bostonu, Massachusetts. Překvapivě byl stejně šokovaný jako já, když se o tom všem dozvěděl, ale z opačného důvodu. Netušil, že ostatní lidé, jako třeba já, mají vnitřní monolog. Přišlo mi velmi zvláštní, že existují lidé, kteří si neustále v hlavě povídají sami se sebou. Já prostě nedávám mi to smysl. Když třeba nemám co dělat a nepracuji na ničem, jsem v té krabici ničeho. Nic se neděje, víš? Snažím se to pochopit, představit si, jaké to je ve tvé hlavě, když se snažím vizualizovat nic, kdy se to prostě vypne. Já Říkám tomu krabice ničeho. Ta krabice ničeho. Tak co to vlastně je? Můžeš to zkusit nějak popsat slovy? je těžké popsat nic, ale je to opravdu nic. Že jo? Víš, měl jsi někdy takový ten moment, kdy jen tak někde sedíš, oči ti zamlží a trochu začneš snít s otevřenýma očima. Je to něco takového jen bez toho snění? Prostě tam jen tak sedíš. Nic nepřichází, nic neodchází, nic se uvnitř neděje. Prostě tam jen si. Je to jako snění s otevřenýma očima, ale bez toho snu a prostě tam jen si. Nejen, že to nedokážu pochopit a zní mi to vlastně docela děsivě a hrozně, ale co je vtipné, je to, že můj způsob myšlení s vnitřním monologem zase připadá hrozný jemu. V hlavě mi běží 24/7 podcast, kde slyším, jak si sám vyprávím svůj život. Připomínám si věci, kritizuji se před sebou samým. To zní hrozně. Opravdu to tak je, že jo? Já prostě myslím, že bych se zbláznil, kdyby to tak bylo. Mluvil jsem s Christianem Spinkem a Tomem Fosterem, kteří oba říkají, že nejenže nemají vnitřní monolog, ale také si v hlavě nedokážou nic představit. Úplně prázdno v hlavě, jo? Máš v hlavě úplně prázdno. Úplně prázdno. A to na úplně extrémním konci obou věcí. Wow. Jsem prostě úplná tma, úplné ticho. Takže Christian říká, že jeho mozek funguje spíš jako stroj, počítač, ale s jedním háčkem. Dokážeš nějak slovy popsat, nebo se aspoň pokusit popsat, jak přemýšlíš? je velmi těžké získat vizuální představu ničeho, jestli to dává smysl. V podstatě si to rád představuji tak, že když si představíš své vnitřní oko jako počítačovou obrazovku ve své hlavě, takže když chci použít Google, něco napíšeš a na obrazovce se ti zobrazí vizuální představa. Je to, jako bych měl v hlavě počítač bez obrazovky a jenom vím, co si ten počítač myslí. Kdybys vzal monitor pryč, ale pořád měl vstupy, počítač by stejně věděl, jak ten obrázek vypadá. Jen ti ho prostě nezobrazuje. Takže to je asi ten nejlepší způsob, jak to můžu popsat. Tomovi je 31 let a říká, že zjistil, že má mozek zapojený jinak než většina lidí teprve před 3 lety, když zkusil meditační jógu a instruktor ho požádal, aby si vyčistil mysl. Bylo asi půl hodiny vedené meditace a začali tím, že řekli něco jako vyčistěte si mysl. A já jsem tam jen tak ležel na té jogamatce, zíral do stropu a byl jsem v podstatě úplně znuděný.
A pak jsem si uvědomil, že téměř každý má v hlavě hlas, který neustále běží. Toto zjištění ho přivedlo k existenciální krizi, včetně pochybností, jestli je vůbec naživu. Všichni moji přátelé mají takový bohatý vnitřní život, kde se toho tolik děje. A to spustilo všechny tyhle existenciální otázky, kdy jsem si říkal, žiju vlastně jenom na půl. Nemám žádný vnitřní život, ale přitom jsem skutečně naživu. Jsem vlastně opravdu naživu, mám duši, mají ostatní lidé duši a všechny tyhle věci. Je to takový to znepokojivý uvědomění, že možná jsem vlastně jen NPC. Tom, stejně jako Christian, popisuje svůj mozek jako počítač bez monitoru, který vstřebává syrové informace, něco jako zelená čísla v Matrixu, aniž by ta zelená čísla skutečně viděl. Je to jakoby všechno, co je tam uložené, byly jen nuly a jedničky. Je to spíš vstřebávání, jestli to dává smysl. Prostě jen vstřebáváš informace, jak přicházejí. Nedokážu pochopit, jak se někdo může jen podívat na stránku v knize a prostě ji vstřebat. A co vzpomínky? Christian říká, že jeho neschopnost cokoliv si v mysli představit mu brání vizualizovat tváře své rodiny. Mám ženu a syna. Zavřu oči a nedokážu si je představit. Já A vím, jak vypadají. Můžu ti je popsat, ale žádná vizualizace tam není. Ale Když ho ale požádám, aby si vybavil vzpomínku z dětství, najednou začne podrobně popisovat, jak mu bylo 5 let a s dědečkem si ve svém zeleném zahradním domku vyráběl dřevěný meč. Co se ti teď honí hlavou, když na tu vzpomínku myslíš? tohle je ta nejtěžší část na popsání. Tohle se snažím říct. Je to, jako by tam ta informace byla, takže je to takové, že tam není žádný film nebo něco podobného. Je to jenom vybavení si informace, což je opět těžké popsat, když tam nejsou žádné pohyblivé nebo vizuální části. Asi bych řekl... Řekl bych, že moje... Jako bych si vybavoval okamžik nebo vzpomínku. Už si někdy scrolloval na Instagramu a viděl pohyblivý náhled, který se opakuje? Je to náhled čeho? Toho videa. Je to asi 3 sekundy a pak se to opakuje. 3 sekundy a pak se to opakuje. To je trochu jako já. Takže když si vzpomínám, jak jsem byl jako dítě na pláži s babičkou, vidím takový okamžik, ale nehraje to 5 minut. Hraje to jen pár vteřin a pak se to prostě nějak opakuje. Je to jako pohyblivý okamžik, který se opakuje. Jako v mé hlavě. To je pro mě šílený, Stevene, že se to děje. To, co já považuji za normální, považuje Christian za šílenství a naopak. A reakční videa od lidí bez vnitřního monologu jsou také opravdu zajímavá. Nemám vnitřní monolog a to je stejné jako u mnoha dalších lidí. A když nás, jakožto někdo s vnitřním monologem, označujete za NPC nebo non-monos, vlastně se dopouštíte určité formy nenávisti. Možná se teď zeptáte, co se tedy odehrává ve vaší hlavě. Jak si myslíš, že je to trochu divné? Ale já bych tvrdil, že právě ti z vás, kteří mají vnitřní monolog, jsou ti divní. A přijde mi to trochu děsivé. Víš, na co myslíš? Co plánuješ? Co se ti honí hlavou? Proč se to děje? Protože pravda je, že žiju svůj život naprosto normálně. A když si potřebuji utvořit názor, jdu na důvěryhodný zpravodajský web. A podle toho, jak se cítím, si ten názor na základě faktů osvojím a stane se mým vlastním. A těm z vás, kteří nás nálepkují, ponižují a dělají z nás něco méně cenného, bych rád připomněl, že ve skutečnosti jsme většina. A měli byste si rozmyslet, s kým se chcete hádat. Na toto téma existuje slušné množství vědeckého výzkumu, například v podobě komplexních studií psychologů, jako je dr. Russell Halbert. Existuje několik jednoduchých způsobů, jak zjistit, zda má někdo podvědomí. Jedním z nich je takzvaný test na afantazii. Teď zavřete oči. Představte si ve své mysli červené jablko. Vybavte si ho. Teď oči otevřete. Kterou možnost jste viděli, pokud to pro vás byla číslo 5? Nic, jen černou nebo bílou. Je pravděpodobné, že nemáte vnitřní monolog. Lidé bez něj si nedokážou v hlavě představit žádné obrazy. Vědí, jak vypadá červené jablko, ale prostě si ho nedokážou představit ve své mysli. Já si dokážu představit červené jablko ve své mysli do nejmenšího detailu. Můžu ho jedním mávnutím proměnit v misku červených jablek. Můžu ji proměnit v misku zelených jablek dalším mávnutím a ta rostou na stromě.
Můžu natáhnout ruku a jedno utrhnout. Můžu se do něj zakousnout a ochutnat ho. Můžu ho cítit. Můžu z jeho jádra vybrat semínko a zasadit ho. Budiš světlo. Mohu sledovat, jak před svým vnitřním zrakem vyrůstá v plně vzrostlý jabloňový strom plný jablek a jedinou myšlenkou je mohu zase změnit zpět na červená jablka. Mohu si ve své hlavě vytvořit celý svět, kde mohu pěstovat plodiny a dokonce je i jíst. Mohu dělat a tvořit cokoliv. Někteří tvrdí, že jsme všichni jedno, že jsme všichni jednovědomí, ale co kdyby 3/4 populace neměli podvědomí? To tak trochu vyvrací, že jsme všichni jedno, že? Tohle jsou jen některé z běžných rysů nehráčské postavy. To, čím jsme právě prošli, oni nemají žádný vnitřní monolog, ani dialog, ani podvědomí. Nikdy nesní s otevřenýma očima. Mají potíže s usínáním a bývají velmi lehcí spáči. Nemají rádi být sami, aniž by se něčím rozptylovali. Jsou rychlí čtenáři. Čtou po odstavcích, ne slovo po slovu. Jde jim o tvar odstavce, ne o jednotlivá slova, která se spojují, jako je to u nás. Mají tendenci být, nebo mají potenciál být bilingvní, takže mají schopnost rychle se učit nové jazyky. Cítí emoce jako úzkost, ale je to jen fyzická stránka té emoce. Pokud máš duši uvnitř svého těla, máš 5 způsobů myšlení. Máme vnitřní mluvu, vnitřní monolog, ten hlas uvnitř tvé hlavy, vnitřní vidění a představivost, tedy vizuální zobrazení tvých myšlenek, videoklip nebo snímek z minulosti, nebo dokonce obraz, který jsi úplně vymyslel ve své hlavě, pocity, což je v podstatě vědomý prožitek emočního procesu, například když cítíš smutek, pokud ti někdo blízký zemřel, nesymbolizované myšlení, kdy jsou světla rozsvícená, ale nikdo není doma, tedy když jedeš na autopilota a děláš něco podvědomně. A smyslové uvědomění, tedy když věnuješ pozornost nějakému smyslovému věmu nebo nepodstatnému důvodu. Tohle mi došlo už před časem, takže jsem stihl přijmout, že existují 2 různé typy lidí a že nás všude obklopují nehráčské postavy. Našel jsem NPC i mezi svými vlastními přáteli a rodinou a dokážu si představit, že většina z vás, skutečných myslitelů, kteří mají v hlavě proud myšlenek, si klade otázky jako co se stane, když se rozmnožíte s nehráčskou postavou? Proč je vytvářet? K čemu slouží? Jak jsou naprogramováni? A jaké je jejich procento? 2 lidé s duší a vnitřním monologem mohou mít dítě pouze s duší a vnitřním monologem. A samozřejmě 2 lidé bez duše nemohou splodit člověka s duší. Pokud má dítě někdo s vnitřním monologem a někdo bez něj, nevím přesné procento, ale zdá se, že je to asi 50/50, jestli bude mít dítě samo vnitřní monolog. Na sociálních sítích jsou skvělé rozhovory a psychologické zprávy o párech s dětmi, kde jeden z rodičů má duši a druhý ne. To samé platí i pro videa, jako je toto. Jsou to 2 sestry, krásný rozhovor na sledování. Jedna má vnitřní monolog a druhá ne. Pocit stromu je jako konceptuální pocit. Takže když přemýšlím o stromu, prostě to jde, víš, od kořenů, jako dobře. Cepu. Co je králík? Co je sýr? Jako ten tvar. Klínek. Wow. Jo. A je to jako pocit klínku? Jo, s připojenou žlutou. Jo. Co je Maeve? Musíš jí dát trochu nápovědy. Miluju. Já to taky miluju. Si barvy západu slunce, jen abys věděla. To je tak hezké. Jo, jako oranžová a trochu růžová a... děkuju. Červená a žlutá. Na toto téma existuje tolik skvělých rozhovorů, ale bohužel se zdá, že je to téma, které bylo v posledních letech potlačováno a znehodnocováno. Kvůli nedostatku vlastních rozhovorů si netroufám odhadnout, kolik procent populace na světě tvoří nehráčské postavy.
Slyšel jsem přesvědčivé zprávy, že nehráčských postav je kdekoliv mezi 40 až 80%. Podle mého názoru toto téma potřebuje mnohem více výzkumu, aby bylo možné uvést přesné procento. Ale způsob, jakým je tento svět nyní řízen a jak je řízen od konce posledního resetu, kdy kult převzal otěže tohoto světa, je takový, že jsme vedeni v iluzi demokracie, že? A dokážu si představit, že většina skutečně přemýšlejících lidí už je unavená politickým divadlem a celou tou fraškou a proto se ani neobtěžují volit. Předpokládal bych, že musí být více než 50% nehráčských postav, aby mohli svět řídit tak, jak to dělají. Někteří by řekli, že pokud každých pár let nevolíte jednu z těchto loutek, nemáte právo si stěžovat, když je do moci zvolen ten špatný, ale ve skutečnosti je to přesně naopak. Tito čtenáři kultovních scénářů ve skutečnosti nedrží žádnou skutečnou moc. Ale pokud jste to vy, kdo tyto lživé parazity volí a účastníte se jejich frašky a iluze demokracie, pak nemáte právo si stěžovat, když vás nevyhnutelně podrazí a pořádně vám to nandají. V tu chvíli byste měli zavřít své kňourající pusy a snášet to jako slabý, ubohý, poslušný a hloupý otrok, kterým jste. Žádný z těchto parazitů si nezaslouží náš hlas a kdybych byl donucen volit, hlasoval bych proto, abychom je pověsili na zasrané lampy. Kult by vás nemohl zotročit skrze jejich demokracie, kdyby velká část populace neběžela podle jejich programování. Dávat vám iluzi demokracie a svobody je mnohem efektivnější způsob, jak zacházet s otroky, než je prostě spoutat a bičovat. S iluzí svobody a možností vybrat si, čím chcete být, až vyrostete, možností se oženit nebo vdát, iluzí vlastnictví vlastního domu, rozmnožováním nových produktivních otroků pro ně, každoroční 2týdenní dovolenou, kterou vám zaměstnavatel dovolí, budete mnohem produktivnějším a poslušnějším otrokem, když budete mít co ztratit. A okovy, biče a klece jsou staré způsoby. Stali se z nich psychologičtí experti. Tvoje klec je teď ve tvé hlavě. Když mluvím o nehráčských postavách, které jsou naprogramované nebo běží na programech, nemyslím tím programování ve smyslu, že by někdo něco napsal a nahrál to do nich jako ve filmu Matrix. Nemyslím si, že by se mohli naučit kung fu za pár vteřin. K čemu si myslíš, že je školství? Takzvaný vzdělávací systém, právně vynucený, nevyjednatelný národní osnovy neboli zhloupení lidstva. Opravdu si myslíš, že tohle nucené vymývání mozku je pro nás myslitele? My myslitelé jsme v jejich propagandistických táborech trestáni za naše myšlenky, inteligenci a zdravý rozum. Učí tě, aby mlčel, poslouchal a opakoval. Když to budeš dobře opakovat, dostaneš lepší práci. Když ne, tak tě čekají továrny, stavby a kanonenfútr. My skutečně duševní lidské bytosti prohlédneme jejich keci. Jak už jsem řekl, tyto nucené indoktrinační tábory jsou pro nehráčské postavy, ne pro nás. Stejně jako NASA a vesmírné keci, to je pro ně, ne pro nás. Oni vědí, že těmhle sračkám nevěříme. Dokonce i Katy Perry byla nedávno ve vesmíru, že? V raketě ve tvaru penisu. Kde už jsme tohle viděli? Rád bych řekl, že tohle si nemůžete vymyslet, ale oni to dělají. Oni vědí, že tomu nevěříme, ale nehráčský postavy o tom ani na vteřinu nepochybují. Katy Perry a zbytek těchto transsexuálů. Vlastně mě překvapuje, že tam nebyl Big Mike, aby vedl cestu se svým obřím pérem. A slyšel jsem, že tenhle kretén staví základnu i na Měsíci a Marsu. To bude asi tak reálné, jako jeho posrané auto ve vesmíru. Oni vědí, že tomu nevěříme, ale když velké procento populace není schopné samostatně myslet a jsou tímto nesmyslem programováni už od školky, není nic, co by nepřijali. Jakmile jsou naprogramováni jako děti až do zhruba 14 let, nemohou jít proti svému programování, pokud ho sami programátoři nezmění. Jediný způsob, jak to můžeme změnit, je změnit programování a znovu vzdělávat děti těchto nehráčských postav. A to samé platí pro zpravodajská média a sociální sítě tohoto kultu.
Tyto zbraně škodí jak myslícím, tak nemyslícím lidem, ale přesto jsou určeny pro nehráčské postavy, ne pro nás. Proto nám zpravodajská média připadají tak směšná. Vědí, že tomu nevěříme, ale jsme menšinou v jejich demokracii a demokracie menšinu rozdrtí. A ani mě nezačínejte s náboženskou indoktrinací. Pokud to sám nevidíš, pak si ztracený případ. Zinscenovat události jako 11. září. My tím prohlédneme, ale šlo o to, aby se masy nehráčských postav přidaly, aby mohli beztrestně drancovat a zabírat další území, zdroje a lidi. A obdařit je demokracií a svobodou. Tedy alespoň iluzí toho všeho. Ale bezduší nejsou jen voliči. Tyto zbraně mají pro agendy kultu mnoho využití. To, co teď řeknu, mohu označit jen za svou teorii, ale je to poměrně silná teorie. Řekněme například, že kult chce zbavit nějakou zemi nebo stát střelných zbraní, protože kult z minulosti ví, že populace otroků, která je ozbrojená nebo se dokáže bránit, je pro ně a jejich agendy nebezpečná. Takže jak to dělají, pomalu ukrajují zpráv na držení zbraní v zemi nebo státě? Co jim brání naprogramovat jednu ze svých nehráčských postav technikami a metodami manipulace mysli, o kterých se často chlubí, že je ovládají? Přiznávají, že lidská mysl je hacknutelná. Změnit myšlení nějakého chudáka, nevinného dítěte, nehráčské postavy a přimět ho, aby vešlo do školy a začalo střílet po svých spolužácích. Takto zbavili Spojené království střelných zbraní. Jedním z mnoha příkladů byl masakr v Dunblane ve Skotsku v roce 1996, kdy Thomas Hamilton vešel do základní školy a zastřelil učitelku a 16 dětí. Během 6 měsíců sekta prosadila úplný zákaz pistolí a revolverů v soukromém vlastnictví v celém Spojeném království a obecně mnohem přísnější licencování. Thomas Hamilton neměl zbrojní průkaz a své zbraně získal nelegálně. Ale protože tato nehráčská postava změnila názory nehráčské veřejnosti, byli potrestáni všichni skuteční, legální a zodpovědní majitelé zbraní. Tento incident v Dunblane se stal před 30 lety. A jak můžete vidět na statistikách trestné činnosti se střelnými zbraněmi ve Velké Británii, zločiny se zbraněmi jsou od té doby stabilní. A o 30 let později jsou jediní, kdo mohou získat střelné zbraně nebo pistole, zločinci. A pak zločinci spadají do 2 kategorií. Zločinci typu drogových gangů a kultovní násilníci vymahači. Tito militantní, narcističtí, psychopatičtí a vysoce postavení nehráčtí jedinci, kteří vás ovládají a vybírají z vás peníze. Tělesní strážci a vymahači sekty. Většinou tyto zinscenované události, masové střelby a masakry vedou k tomu, že poslední programování je namířit si zbraň do úst a vystřelit si mozek z hlavy. Nebo jít vstříc 100 policejních kulek. A policie je vždy zobrazována jako hrdinové za to, že zabili dítě. Ale když přežijí a zeptají se jich proč, střelec si na událost ani nevzpomíná. Nebo třeba řekne něco jako, že neví, proč to udělal. Nebo že mu to přikázali hlasy v hlavě. Představte si, že jste nehráčská postava bez vnitřního hlasu v hlavě a najednou se ve vaší hlavě objeví hlas, ale není to váš hlas. Možná je to dokonce Ježíš. Řekněme, že kult potřebuje další rozptýlení, divadlo a ovlivnění svých nehráčských postav. Můžou zinscenovat střelbu, pokus o atentát na oranžového muže. Stačí postavit svou nehráčskou postavu na místo, prostřílet jí kulkami a je hotovo. Sakra legenda. Neříkám, že lidé z duší nemohou spáchat hrozné zločiny, ale možná, jen možná, všechny tyto masové střelby, vraždy, které vždy nějak zapadají do agendy kultu, ale také násilníci, pedofilové, masoví vrazi, možná většina z nich jsou také jen naprogramované nehráčské postavy. Víme, že kult miluje děti bez duše. Milují naše utrpení. Je to skoro, jako by se tím živili, smrtí a zkázou, obracejí tento krásný svět a jeho lidi vzhůru nohama. A teď,
poslední věc, kterou jsem k tomuto tématu chtěl říct, než půjdeme dál, v žádném případě se nesnažím podněcovat násilí nebo rozdělení mezi lidmi s duší a bez duše tím, co jsem vám zde předložil. Ale nehráčské postavy nejsou na vaší straně. Oni s vámi od začátku nejsou. Už mám dost toho, když slyším keci jako lidé se probouzejí nebo počkej, až se všichni probudí. Nehráčské postavy se nemohou probudit. Máte větší šanci, že vás přijde zachránit falešný Ježíš, než že by vás zachránili nehráčské postavy. Na konci dne byla otevřena Pandořina skříňka. Jsou tady. Byli stvořeni. Znám lidi bez duše i ve svém vlastním okruhu přátel a rodiny a nic to nemění. Pořád jsou to moji přátelé a rodina. Pořád je miluji a bránil bych je vlastním životem, kdybych musel. Většina z nich jsou dobří lidé, kteří žijí dobrý život a dělají dobré věci. Jen nevědí, že jim něco chybí.